Allahu Akbar! Walk away. Ja brud! Takže hoj, já si tam u dalšího dílu ze hry Farming Simulator 2015. No a v minulém díle jsme naposledy rozhazovali hnůj na dvojku a ježiš, to je do ploty tady. A jeli jsme potom chvilku podrejvat na trojku. Nicméně, jelikož tohle bude zatím pravděpodobně poslední díl z 15. Ano, protože 17. mě tak nadchly, že prostě hraju furt jenom 17. 15. jsem nezapl od té doby, co jsem je naposledy streamoval, a to jenom tu půl hodinku, kde jsme dělali vlastně ty siláže, ze slámy. Takže tak. No a si vzpomínám, že jsem vám celou dobu nebo chvilku sliboval, že budu taky, že se vrhneme měli na brambory, na to malý pole tam. No tak aspoň abych to dodržel, tak na ten poslední díl bychom se mohli do nich pustit. A taky mi to ještě teďkom připomíná, že jsem v 15 nedělal dřevo. Za celý ty dva roky, co jsou venku, jsem nedělal dřevo. Na video. Ježíš Maria, co jsem to udělal. No ale nicméně tady už fakt dřevo dělat nebudu. Budu ho dělat ještě tak v těch sedmáckách, tam už to je taky trošku promakanější nebo trošku vylepšený samozřejmě, no a prostě tak, no. Tyjo, teď úplně jak jsem zapínal hru, tak jsem si úplně nevěděl, jak to zase ovládá, protože jsem zazvyklý na ty sedmnáctky a no. Takže jako víte, co myslím. No a musím říct, že když tam zatím nejsou žádný mapy a žádný módy, tak jako furt mi to přijde zase o trošku něco lepšího než ty patnáctky. Protože nevím v čem to je, ale je to tak. Jo, takže asi není o čem diskutovat, no prostě. Jsou sice lidi, kteří radši hrajou i třináctky třeba, nebo prostě starší díly než aktuální, ale mě prostě baví ty nový, no. Ale co už, pryč o toho, dneska budeme teda dělat brambory, jak už si vidíte, že mám tady grimáka. A budem dělat tady to malý pole, o malý, jediný pole s bramborama, co tady na té mapě je, takže to rozložíme. No, mám tady teda modovýho, který má tady tu 6 metrovou lištu, takže to nebude moc ani dlouhý to video, protože... Co je? Už to jde tak pomaly. Mu to hrabalo? Aha, mu to hrabalo, je to možný. Takže si asi zapnu. Tak 4x4, aspoň teda. No a jo, tady to je vlastně na Ičku zase, takže si dáme I. Tak druhý plodin. Brambory je tady jedno pole, tady bude možná dali další. Jo, jsou tady taky malý polička, takže tohle je největší z nich, takže jedem na to. Tak. No, takže to tady bude za chvilku zrumplovaný, to se nedá stejný. Prostě za chvilku to bude sklizený, no a zatím si dáme teda nějaký oddych u těch 15. Já jsem teda říkal, že budu natáčet zároveň 17-15, ale na ty 15 fakt není čas, jak říkám, hraju furt jenom 17 zatím. Možná se někdy těm 15 vrátím, ale i když to jsem si říkal u 13, tak taky, jestli je někdy zase zahraju. No, víme, jak to chodí, no. Takže tak, jako rád bych, protože tady jsou John Deere zatím. No takhle zatím. Mám tady John Deere, jakožto můj oblíbenou značku. Tady prostě všechny mody, který chci, se kým se hraje, mi hraje dobře. A ty právě v 15, 17 nejsou, pardon. Docela by tam schází 7, ale právě teď tom oříšek na Facebooku. Furt sdílí fotky s 8 a prej to má i vydat.
pak se vrhnou i na sedmerko, takže doufám, že to tak bude, že to vydají co nejdřív, abych si ho mohl stáhnout a hrát s ním, protože to je prostě nejlobnější traktory, no, John Deere. Co se týče takhle značek, tak fakt jo, no. No, nicméně, tady ještě další podle vedle, to tam můžeme taky, když tak přejet, Máme jsem si odstavil John Deere a Wagnera. S Wagnerem, s Vlakem. Ale jelikož nevím, kde tady je výkup, tak si neuděláme hromadu. A budu to sypat na hromadu, no ale jakož to tady nefunguje, tak je to 17, že dáte 30 lidí. A mimochodem tady se vysejpá ještě Včkem. Tak, tady se kupují vlastně ty hromady, tady je to jakoby playable mod. Takže tak. No je to sedmerka prostě nádherný, no teď tam zrovna drcátko, ale je to prostě nádherný stroj. No. A farmě mi stojí ještě i osmerko a Fendt 936. Takže tam to je fakt úplný zvěřinárium. Obudárium. To jsou fakt, tak to jsou zvířata, výkony. A žravý hlavy, ty žerají. Tam všechno. No, jsem si tentokrát nezapl čas, protože doufám, že to pole stihneme udělat rychle a nevím, jestli to je vůbec pohnojený, vypadá to, že ani není. Takže z toho moc brambor nebude, to možná ani nenaplníme ten vlek, ani kdo má kapacitu. Jsou okolo 40 tisíc, myslím, možná přes 40. Takže tak, no. Tak jak říkám, no, bude to prozatím poslední díl, byste fakt chtěli a bylo tady hodně lajků, tak třeba přes 20 lajků, tak můžu natočit další díl. Jo, taky si samozřejmě můžete napsat, o jakou práci byste chtěli, uvidím, jakou tu budu mít teda sledovanost. No a uvidíme, prostě mě nedávno mě ještě napadlo, jak jsem občas, teď, když byly 15, jak jsem občas udělal video ze 13, tak třeba nevím, po půl roce, nebo prostě po nějaký docela dost dlouhý době, jo. Tam bylo většinou jenom kecání o tom, a jak vzpomínám na ty 13 a takhle. Tak mě napadlo udělat další takový, no já furt to safe-ko mám, jak jsme spolu natáčeli, nebo spolu. Jak jsme prostě hráli na mapě Polymap V2, myslím, že to jmenovalo, nebo V3. Buď to byla V2 nebo V3, ale spíš V3. Tak, z té furt to ještě safe-ko mám, z těch 13, furt ještě se ho můžu zapnout a hrát, jenže problém zase nepamatuju si vůbec ovládání, což o to traktory takhle ovládat to umím, to je prostě stejný. Ale takový ty přídavné funkce, jako je tam, já nevím, třeba ty zvířata a tak, to třeba vůbec nevím, jak se už ovládá, nebo se to spíš vypíná, tam jsou taky tabulky navíc. To už si třeba vůbec nepamatuju. Je trošku zajímavý, ale člověk si může pamatovat všechno, takže tomu se nedívte, ale nevím, proč mám tu, nebo to takhle furt, ta lišta na ty brambory, na to vykládání, vysypání, asi jo, to nedá se složit. Jak mi šou stejně nedá nic nastavit, takže takhle asi je. No. Se nebudu otáčet, to prostě odsouvu. Ale dělá to docela rachot, nevím, jak mi slyšíte, doufám, to je v pohodě. No, musím říct, že tady ty jámy zase, co jsou v 15 a prostě co byly zatím do farmingu ty jámy, jakože vyřešený, tam byly jenom prostě plain, tak zase to je takový, v těch 17 je to takový jiný, není to špatný, dělá se s tím dobře, pokud to teda umíte, pokud nejsou blbý jámy, který to propouštějí, kerstí siláš, tak je to v pohodě, tak je to úplně, už hlavu, že to je prostě super. A zase když jsou špatný jámy, když to všechno neumí, tak asi bude říkat, že tady předešlým díle to je lepší, no. A nevím, já jsem takovej, že prostě rád si to vyzkouším, ale že bych musel fakt být na té jámě, když se dělají siláži, třeba to vidím teď na serveru, na Farmers, zase tam začínám hrát.
zase, no. To k tomu se vyjadřovat nebudu. Když tam děláme siláže, tak prostě ten doje na jámě a šlape, nahrnuje a takhle, tak ten furt nadává, to je, to je strašný, to tam bych fakt být nechtěl. No. To já radši půjdu do řezačky nebo odvoz, jo. Já budu v klídku, pojedu si svoje. A tak dále. Takže tak. Je to prostě zase víc práce, nebo víc práce, je to takový zdlouhavější, než udušete jámu, trvá to dlouho docela, než prostě to urovnáte nějak, je to takový, no. Pro člověka, který má trpělivost, ale jakož já ji moc nemám, tak se s tím budu asi hodně prát. Tak se to vynechá, tak ještě, když jedu přes celou šířku, tak to tam kousky nechá, no nicméně, to už budeme mít, máme jaký. Teď on 28,5 tisíce, až to projedeme, tak budeme mít tak 32, počítám. Možná mý, nevím. Tak. Samozřejmě no, musím udělat GPS, ale na ty malý políčko. Proč? Proč? Takže tak, no. To jsme se teď na TSku bavili, že jak teď furt používáme GPSku tam. Takže my už pomalu ani nejsme schopni jet bez ty GPSky, vorata nebo kultivovat by ještě šlo, ale vorat nebo a nevím, kombajny, udělat ten nejpůsek, to prostě už jsme tak zhejčkaný v tím zlenivěli, že už to nejde pomalu. Pamatuju, že jsme ještě, než byla GPSka, tak v 15. To bylo furt, že to se oralo bez toho všechno, co to bylo křivý jak prdel, ale to se nepočítá. Tak, máme hotovo. Takže já to akorát jenom složím, přejdu tam na to pole vedle, tam dvakrát pojede a máme hotovo. Si to tam je soukromé, ne vlastně není, je to označený 30, nevím co to je. Takže to je jakoby naše pole. Takže jsme tam soukromníkovi kradli brambory, nebo soukromníka nějakému dědulovi, starou sedlíkovi, tak. Co to má tady? To má něco zvadlýho, tam má taky brambory. Našlu na ně tam, počkej, abych to mohl, to nejde složit. No, tak budu doufat, že nevymou o barák, doufám, že je nekolizní. Jo, a co strom? Všechno doufám, že nekolizní, jak ti to vypadá. No, kromě plotku. OK. OK, hodíme tady. Otočku na náměstíčku. Tak. Vidíte, pan táto. Pani táto? Pan táto, ne snad. Tak, kandelábr, dobrý je to. No, vymotali jsme se. Tak, už to můžu začít rozkládat. Teď to šlehnu. Tak, zapnou, počkej, si couvnu. Zapneme a jdeme. Já jsem vlastně říkal, abych si ty pole spojil, že no. To jsem taky nestihl. Hold, čas běží rychle, já vydávám videa pomalu. No. Tak to prostě dopadá, no. To už to vidím, až vyjdou 19, kdo ví, co se mnou bude. A, tak zase budu úplně nadšený z nich, doufám teda. Jo, co 19, až vyjde Kathleen Crops za rok. To bude bomba pak, no jo. Takže to se určitě chystám natáčet, určitě si to chci koupit, protože tomu prostě, to už jsem se vyjadřoval hodněkrát, takže tomu není potřeba. A kdo nevíte, co je Kathleen Crops, tak si to najděte. Je to hodně promakaný. No, promakaný farmingy to vypadá. Takže tak. No, nicméně další pole hotový. No, když se budu fakt nudit a budu si chtít zahrát 15, jak se tady mluví provora. Takže tak, jinak máme teda, no teď zase není, je to tady. Když si dáme růst, tak můžete vidět, že máme celou vlastně mapu sklizenou. Tady tohle stopole jsme třeba vůbec ani nepoužili, protože tam je furt ty zelený jako tráva. Jinak 15, 14, toto všechno tady
Máme sklizený, tady je louka, tady jsem teda už sel, no něco, protože jsem, to bylo ještě v době, když ještě nebyly 17, tak jsem tam něco zasel, jinak tohle je louka, tady je louka, tady je louka, tady je louka, tady je malá louka, tady to je les celý, takže tady tyhle ty pole všechny ty jsou prázdný, buď jsou připravený k setí, anebo jsou připravený na hnojení a orbu a kultivaci následně. Tak, já si to nechám tady, čapnu tamhle Ďuňka, přijedu si to sem vysypat, tak. Jasně, já tady nemám speed moving, nebo jak se to jmenuje, prostě rychlý běhání, takže se tam doběhneme ještě pomaličku, to je taky trošku zdržení. Ale ne, že bych chtěl tady nějak toho chvátat. No nicméně, máme vydělaný 2 mega, což je všechno s pomocí BGAčka, nebo většina. Tak, no jak tady John Deere, hezký, hezký, hezký. Tak. Tak, tady jo, koukám doprava, kdybych chtěl dávat přednost. Ach jo. Tak, tady bych to asi nezlomil, takže jedu tudyma. Tak, je jo. To je strašný, to jo, no, strašný. Je to na jednu stranu to je takový zajímavý a na druhou stranu je to hodně, hodně dobrý, že já i ve hrách se prostě dívám po dopravě a prostě dodržuju ty předpisy a všechno. No. Což je dobře. Tak, no, vysypem to sem. To z toho všechno nevyjde asi, no, nevadí. No, již možná jo, a to se tam vejde. Nevím, kolik jsme tam měli, ale už to tam máme. Cože? To vyšlo tak napřesno, že tam bylo 43 tisíc. Tak to vyšlo hodně přesně. Tak, já se tady otočím. Tak. No, a toto bude konec videa a prozatímní konec 15. Jo, je to strašný, ale co se dá dělat, no? Ale pilo, no, pilu, no. Husvarnu, je. Tak, pěkný. Takže... Jo. Zatím prozatímní konec 15, tak to mi se skoro, mě se chce skoro brečet. Ale nicméně, pokud se vám video líbilo, můžete hodnotit lajkem, pokud ještě máte, nechte odběr, koukněte se do popisku videa, je tam odkaz na Facebookovou fanpage, kam sdílím všechny videa, když tam dáte like, budete tam nejvíc obraze o tom, co se děje. No a napište mi nějaký pěkný komentář, jak se vám líbilo video a hlavně něco k těm patnáctkám, jak se vám hráli za ty 2 roky a prostě celkově no k tomu, že končíme tuhle tu sérii. Takže jo, to bude tak asi vše a nezapomeňte se další moje série, třeba právě z Farming Simulator 17 nových, nebo z Mafie 3, anebo z Mad Maxe. Takže jo, takže zatím, čus.